Spadla jsem mezi kytičky. Au! Náš zachránce přijede na oslu. Anička, kozí nožička. Ančo, ty jsi pěkná potvora. Anička! Rostou tu lásko, Melky. Co ty můžeš vědět o lásce? Tenhle král měl ještě pár. Utečme odsud. Prodat peklu. Duši? Váš podpis, prosím. Upsal ses mi na 10 let. Co když dostanu já tebe? Měl jsem Ján kabátek, ani plechu nemám, když nemám, tak nemám, není mi ho třeba. Co to je, co není, to není, voda opluje, bude kamení. Čertý proč?